Ahojky holky, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude obří, opravdu obří Sephora haul. Já to nebudu nijak dlouze okecávat, ale jednu věc si neodpustím. V první řadě doufám, že se vám video bude líbit. Pokud ano, budu moc ráda, když mi dáte like, a pokud ještě neodebíráte, když mi dáte odběr. A další věc, já jsem byla týden zpátky, 14 dní zpátky na Sephora tiskovce, na kterou jsem byla pozvaná, za což já jako strašně děkuju a jsem strašně jako nadšená, že jsem tam vůbec mohla jít. Jestli vás zajímá, jak taková Sephora tiskovka probíhá, tak se podívejte na to předchozí video, na ten předchozí vlog, protože jsem tu celou událost vlogovala. Takže tak a pojďme rovnou na obsah týhletý obrovský tašky. Já asi začnu produktem, který, jediný produkt, který jsem z této tašky vytáhla a začala používat, je tady tohleto odličovací čistící mlíčko Milky Moisture Cleanser od značky Bioma. Já tuhletu značku mám moc ráda a holky, tohleto odličující pleťový mléko je naprosto, ale naprosto boží. Jestli máte smíšenou pleť, tohle bude pro vás úplně ideální, stejně tak jako pro mě. Já jsem si musela jakoby dát ruku na srdce, respektive mi to řekla paní kosmetička, u který jsem byla, že prostě pro mě nejsou úplně nejvhodnější ty balzámy a olejový čističe. A tohleto právě je pro mě úplně jako ideální. A pro kohokoliv, kdo má smíšenou až masnější pleť, tohleto bude úplně skvělý. Já jsem vlastně měla problém nejenom s tím, že jsem přečišťovala, takže mám smíšenou až mastnou, ale zároveň dehydratovanou pleť. Takže to je jeden problém, který jsem dělala, protože já jsem fakt jako použila nejdřív micelárku, pak ten olej a pak gelovej čistič a prostě to je špatně, bylo to až moc a proto jsem měla fakt jako hodně přesušenou pleť, nebo dehydratovanou. Suchá pleť je něco jiného než dehydratovaná pleť, můžete mít suchou a dehydratovanou a můžete mít masnou a dehydratovanou, jo? Dehydratovanou znamená, že prostě tam není hydratace. A takže to, strašně si to pochvaluju, je to úplně báječný, je to jemný, je to krásně to jako tu pleť i hydratuje, zároveň ji krásně vyčistí, fakt si to strašně moc strašně si to jako pochvaluju a i to podporuje kožní bariéru, což já když jsem byla vlastně na tom na té kosmetice, tak mi tam právě přístrojem i měřili kožní bariéru a to jsem měla 25%, jo, ze 100, takže fakt jako hodně špatný. Takže to je první produkt. No a zbytek tady těch produktů jsem ještě nevytahovala a neskoušela, takže jdeme na to, já si to asi dám takhle stranou. A nejdřív teda tady otevřu takovýhle pytlíček, a co pak v tom máme? Takže v první řadě je tady takováhle krásná Jimmy Choo, jak bych tomu řekla, taštička, mini taštička. A je tady, ježiš, ale ten krásně voní, počkejte. No tak ten voní tak nádherně, pane bože, no tak to si Abonchu. Já už jsem jeden tenhle ten vzoreček měla a ta Jimmy Choo I Want Choo voní naprosto nádherně. Fakt úplně tak jako sladce, žensky. Jestli máte rádi Yves Saint Laurent Black Opium, řekla bych, že to je trošičku podobný a přesně takovýhle jako sladký ženský. Takže to se mně moc líbí, to mám radost. Pak tady mám od Pixi tonikum na pleť, co mám radost, protože já jsem zrovna dneska ráno dopotřebovala všechny tonika, nebo respektive mám tam ještě jedno, ale to je takový právě jako hodně s kyselinkama a já teďka na tu kožní bariéru nechci nic právě jako moc abrazivního a spíš jako chci hydratační. A co pak je tohleto? Blueberry a Birch Water obsahuje nějaký berries, což znamená jako blueberries, ježišmarja, borůvky a takhle, nějaký výtažky, takhle, jo. Birch water, to nevím, co je, ale je tady ještě jako napsaný, že jahody a nějaký prostě další berries a taky posilující skin barrier, takže kožní bariéru a deeply rehydrate, takže to bude jako hodně hluboce rehydratovat, takže to mám radost, rovnou otevřu a začnu testovat, pak vám dám vědět. Pak tady máme, aha, Milk. Podle mě to je takový ten zelený, víte co, takovej ten primer.
Takže na to jsem hodně zvědavá, jinak já vám tady všechno jako dneska ukážu a určitě mě sledujte na Instagramu, ale i tady, protože já budu dávat vlastně všechny, nebo asi nebudu testovat úplně všechno, ale možná jo, takže já budu pak dávat recenze na... na Instagram a pokud ty recenze budou i do minuty, tak je budu nahrávat i tady sem na YouTube Shorts. Takže Kate Spade New York Bloom. Tadle to tak strašně nádherně voní, holky. To je úplně krásná vůně na jaro. Já jsem si ji očuchala už tam na té tiskovce a fakt byla úplně úžasná. Pak je tady něco od Fresh. Aha, to je taky vzoreček nebo miniaturka. Je to noční recovery treatment, takže krém na pleť na přes noc a přes noc jako má fungovat a nějakým způsobem regenerovat tu pleť. A pak je tady ještě Dream Serum, který má obnovovat mládí. Takže to zní taky dobře. Pak tady mám od Sisley. A co pak to je? To bude asi bronzer. Nebo co pak to je? To bude spíš takovej nějaký jako highlight. Ale je to tak, má to takovou zvláštní texturu, jako krémovou. Ale přitom takovou jako krémovou, ale silikonovou, jako kdybych řekla. Takže na to jsem zvědá, to si určitě vyzkoušíme. Pak tady mám Sephora mono stíny, jestli se tomu tak říká, teďka si nejsem jistá. A mám tady několik odstínů, 203, to je takovej hnědej krásnej, 314, takovej do fialova, 307, to jsou takový hodně do růžova, do fialova glitry. A pak je tady ještě další glitrovej stín a to je 104, to je takový jako champagne. Krásný, krásný. Pak je tady další krém, Helena Rubinstein Replasty. Age Recovery, takže to je opět prostě anti-age krém pleťovej. Další stín a ten je takovýhle fialovej. A ještě další stín a ten je takovejhle dohněda, ale taky takovej třpitivej. A to je všechno tady z týhletý taštičky, která je mimochodem taky strašně hezká. Já jsem taštičková, já nevím, jak to máte vy, ale já jsem na ty taštičky. Pak je tady parfém Loewe Agua. Ten byl tak, ten jsme si tam taky očuchali. A ten, to je taky novinka a ten byl takový hodně svěží, hodně letní, jarní a taky moc pěkný. Měli tam dva nový a ten druhej, ten mě moc nevoněl, ale tenhle ten zrovna mě voněl, takže jsem ráda, že tady mám tenhle ten a ne ten druhej. Pak tady máme, holky, saténovej, tak Sephora má saténový normálně, povlaky na polštáře, jo, ale jsou... Já mám ty ikeácký polštáře, který jsou vlastně obdélníkový a tohle to vypadá, že je čtvercový. Každopádně z toho mám teda jako radost. Já nad těma... Další věc, na kterou prostě přemýšlím už x let, protože ty saténový povlaky mají být skvělé. No ne, kecám, hele. Není to čtverec, nebo je to čtverec? To je jedno. Uvidím, na co to dám, ale je to hrozně příjemný. A víte, na co to má být? Má to být skvělý na pleť a na vlasy, že to vlastně nějak jako nevysušuje tu pleť a ty klasický bavlněný polštáře právě mají jako vysušovat a že tyhle ty saténový povlaky mají i nějak jako redukovat vrásky, jo. Takže já si povlíknu tady a hlavně jak to hrozně rostomí, že to je růžový. Takže já si povlíknu polštář tady do saténu a dám vám vědět za nějakou dobu, jestli si jako všímám nějakých změn. To jsem jako hodně zvědavá. Pak tady jsou od Patchology masky Narty, jich tady 5 a jsou s nějakým extraktem z jahod, kyselina hyaluronová, abych ještě něco se ani nedokážu vyslovit, ale vypadá to, že to bude hodně hydratační, na to se hodně těším, protože já nevím jak vy, ale já ještě furt mám šíleně popraskaný ty rty, nebo ne popraskaný, ale mě se jako loupou, prostě ta kůže na těch rtech se mi hrozně loupé a drolí a není to úplně jako hezký ani příjemný a tak. Pak je tady od Amika, značka Amika The Cure, ale s K, normálně se jako Cure je anglicky jako léčba, jako nějak prostě to jako vyléčit něco.
Ale je tady napsaný jako sk, jo, takže to je takový jako, nevím proč to ani jako, to, nevím jestli to je zajímavý nebo ne, ale prostě to takhle mají. A je to intenzivní obnovující maska, která obnovuje vlastně ty, ty bondy prostě v těch vlasech, jo, takže na to jsem hodně zvědavá. Já si k tomu rovnou přičuchnu, hele, je to takovýhle hodně hutný, hodně hutná textura. A voní to velmi příjemně, tak jako jemně. A je tady napsaný, že to je tak luxusní maska a že to je klinicky prokázaná, že obnovuje a posiluje ty bondy v těch vláskách a že taky pomáhá s rozčesáváním a že je to intenzivní hydratační prostě maska, jo. Je to je tady napsaný, že to je jako servis v salonu v kelímku, jo. Takže to je maska na vlasy a pak další věc na vlasy. Já nevím, jestli to víte, jestli mě sledujete další dobu, tak já jsem si kupovala tyho třeba rok nebo dva zpátky takovou miniaturku právě tohodle z toho. A i ta miniaturka stála prostě, já nevím, x stovek, už nevím, kolik to stálo. Doteď jsem to nepoužila, doteď jsem to nevyzkoušela, jo, chápete to? Já si to furt šetřím, až to prostě nevyužiju, jo, znáte to. To samý s maskama, šetřím a... No, zbytečný úplně. K18, to je úplně něco zázračného zřejmě, nebo jako hodně lidí to říká. Má to být jako taky klinicky prokázaný, že to prostě obnovuje ty prostě vazby, jo, to přelámání, ty přelámání vlasů, že to obnovuje, jo. A má se dát jedna pumpička na celý vlasy, maximálně tři pumpičky, takže ono je to sice hrozně drahý, ale ono se toho jako používá maličko na ty vlasy, jo. Na tohle jsem jako hodně zvědavá. Já jsem si začala všímat, že jak jsem jako teďka hodně dlouho nebyla u té kadeřnice, že už jakoby pocitově ty moje konečky už dostávají zabrat, jo? Už to i vidíte, že jsou takový jako hodně i vyšisovaný a to. Takže já to použiju a dám vám určitě vědět. Takže opět, Instagram, sledujte mě i tam, aby vám nic neuteklo. Pak tady máme Bump Eraser Body Scrub, kyselinkovej, 10% AHA kyselinka. Je to i safe for sensitive skin, takže vhodný i na citlivou kůži, ale je to na tělo, jo. A co tohle ty věci jako dělají, já to mám hrozně ráda. Já mám třeba ráda používat The Ordinary Glycolic Acid, což je vlastně stejná kyselinka. A ta je teda 7,5%, myslím, nebo 7%, teďka si nejsem jistá. A tohle je 10%. Co to dělá, jo? Je to jako peeling. Peeling, ale ne mechanický, ale s těma kyselinkama, jo? Takže s čím to může pomoct? S nějakou diskolorací na pokožce, se zarůstáním chloupků, prostě jak kdybyste si dělali peeling, ale nemusíte používat scrub, ale dáte si na sebe prostě tady kyselinku. To je stejný si nějak s obličejem. Pat McGrath, tvářenka. V odstínu Divine Rose. Hele, a tyhle ty tvářenky jsme si tam vošahali a ty jsou naprosto nádherný. Ta Pat McGrath, to je jedna hodně vyhlášená, uznávaná make-up artistka, černoška shodou okolností a ona je taková hodně v tom make-up světě hodně uznávaná. No a tady má vlastně svoji řadu make-upu a takhle vypadá ta tvářenka. Je taková hodně krémová, taková starorůžová a hodně krémová teda. Takže na to se hodně těším, to si určitě vyzkoušíme. Jinak co se týče toho balení, to je jenom nějaký můj osobní dojem. Jo. Na to, že tohleto je taková jako high-end značka a na to, jak kvalitní ty produkty jsou, tak mě jako hodně překvapuje, že to vlastně je v takovém jako plastovém obalu. I když jako v čem asi jiném by to mělo být než v plastovém obalu. Ale na jednu stranu mi to přijde jako takový trošku fofrový. Nemůžu si pomoct, ale je to jako roztomilý. To jako jo. Zpátky ke skincare. Mám tady od Believe Hydration Duo with a reusable cup, jo. Takže to má být něco
kelímkem. A ano, je tady kelímek. Něco mi z toho padá. Jenom nálepka, to dobrý. A co pak tady máme? Duo na hydrataci pleti. Jinak kelímek krásnej na kafíčko. Jsou tady takhle teda dva produkty. Tohle to je Jelly Cleanser, to znamená gel na čištění pleti. A pak tady máme True Cream Aqua Bomb, takže hydra bombu na prostě krém na pleť, jo. Tohle to je taková jako clean beauty značka. Žádný minerální oleje, žádný syntetický parfémy, žádný barviva a je to veganský. A je to samozřejmě dermatologicky testovaný, což je takový zvláštní, když to tam jako píšu, že jako, jasně, že to bude všechno přece dermatologicky jako testovaný. Takže tak, krém a čistící gel. A já si musím pospíšit, protože už to mám 20 minut. Pak je tady Coco and Eve a tady tohleto balení, tahleta prezentace, mně to přijde tak strašně nádherný. Je to Detox a Clarifying Shampoo, to znamená jako čistící šampon a jmenuje se to Like a Virgin, to je cute, na všechny typy vlasů a je to prostě čistící šampon, takže tady napsaný, že to odstraní přebytečný jako oleje, špínu a i jako build-up těch produktů, to znamená, když použijeme nějaký lak, gel a takhle, tak prostě potřebujeme jednou za čas použít opravdu ten jako clarifying shampoo, ten čistící šampon, protože jinak se nám tam bude právě nashromažďovat ty zbytky těch produktů, které používáme, které klasický šampony ne úplně 100% jako umejou nebo vyčistěj z té pokožky hlavy a když tam pak máme tenhle ten build-up těch nehezkých věcí, co my tam jako nechceme mít, tak pak ty vlásky prostě nejsou úplně jako tak jako zdraví, že jo, no, prostě může se i jakoby víc mastit a takhle. Na to se těším, že taky vyzkouším, to jo. Pak je tady Ultra Violet SPF 50+. SPF není nikdy dost a tohleto má být nějaký jako hodně dobrý a má to být i taky jako hodně hydratační, teda hydratační, to asi taky, ale rozjasňující, takže na to se hodně těším a koukám, že tady máme ještě další SPFko, tohleto je SPF 30 a to je Supergoop Glow Screen. Na ten jsem taky dlouho koukala, ale jako by nekoupila, protože si vždycky říkám, ježiš, já tady mám tolik vlastně SPF, nebo nějak se mi tady zhromáždilo prostě víc SPF a říkala jsem si, já musím nejdřív dospotřebovat to, co mám doma, než začnu kupovat další věci, ale mám ho tady. Takže jsem si ho stejně jako nějak přimanifestovala. Co je vlastně speciální na tomhle tom produktu, je, že to je nejenom SPF-ko, ale že to je i primer. Neucpává pory pro všechny typy pleti a je to prostě teda SPF-ko a zároveň primer, který je luminous, což znamená jako rozjasňující, což tady na tomhletom kanále máme rádi. Takže pak tady máme Eisenberg Paris. Další SPF-ko, já jsem zrovna vytáhla další SPF-ko, SPF 30. Já tady s touhletou značkou Eisenberg přemýšlím, asi úplně nevím, takže na to jsem zvědavá. A francouzská kosmetika, je to anti-UV a modrý světlo, má to být i proti jako pollution, detox proti smogu a takhle. A je to na všechny typy pleti. Pak tady máme jeden produkt na tělo. Whipped Body Butter Unicorn Fruit. Takže to je... to je krásný. To je jako unicorn, no. Unicorn je unicorn, ne? Jednorožec, jednorožec. Já to tady rovnou takhle... Ježíš, to voní nádherně, pane bože. Jak cukrová vata. A... tak to bude hodně krásný. Ježíš, to bude úplně takový krásně hydratační, to úplně... No, to je nádherný, to je fakt jak žvejkačky, cukrová vata, strašně sladoučký, úplně krásný. Hrozně cute, roztomilý, to se mně hodně líbí. Acai, chia seed, matcha, rosewater, veganský kolagen booster. Takže to vypadá hodně dobře. Unicorn Fruit je jméno toho produktu a značka je Truly. Pak je tady od Ordinary kyselina hyaluronová a B5. Je to pro vitamin B5, ceramidy a formulace s kyselinou hyaluronovou. Takže to má hodně
hodně, hodně, hodně hydratovat, takže sérum na hydrataci pleti. Já mám Ordinary produkty hrozně ráda, protože to je takový jako opravdu jednoduchý, ale zároveň Ordinary je takový jako, ne že jako problém, ale často to je tak, že ty jejich séra jsou jako jednosložkový. Tady u tohohle toho je zajímavý, že... Už mi to tady lítá. Tady u toho je zajímavý, že to je právě jako více složkový, že většinou ten Ordinary právě bývá třeba jenom ta kyselina hyaluronová, nebo jenom ty ceramidy, nebo jenom něco. A tady je to jediný, co tak vím, že ten bufet, jo, tak ten byl jako více složkový. Tím, že to je takový jako... to jednosložkový, tak si myslím, že tam je to spíš pro lidi, kteří opravdu jako se v té skincare jakoby vyznají a přesně vědějí, jaký ty kyselinky nebo jaký ty ingredience potřebujou na ten danej problém té jejich pleti, kdežto ostatní séra, tam vám napíšou, že to je prostě posilující a je tam víc těch složek a vy se jako nemusíte zajímat o to, co potřebujete zrovna, ale zároveň jako... Si myslím, že mně se to jako v tom jako líbí, že vám to že vás to jako donutí se od té skincare něco dozvědět. No. Pak je tady od Lanolips ointment glazed donut. Na to se hodně těším. Tyhle ty já už mám jeden. Ne, já mám dva. Já mám strawberry a pak mám ještě nějaký. Teďka si nemůžu vzpomenout, jaký, ale ty jsou skvělý. Je to s lanolínem, takže to není veganský, ale ten ten lanolín opravdu jako neuvěřitelně regeneruje tu kůži. Vím, že to používají i maminky na při kojení, když mají rozkousané bradavky. Takže tak, pak tady mám jednu líčící dekorativku. Je to paletka Natasha Denona. Ta vypadá takhle, velmi krásná. Je to taková, spíš bych řekla, studená paletka. Já si myslím, že teďka byly hodně v trendech jako teplý stíny a myslím si, že se pomalu vracejí i ty studený, i když jako já úplně jako nemůžu říct, že se úplně jako maluju podle trendů, občas nějaký trendy vyzkouším, ale většinou tak nějak jako zůstávám u té svý ověřený klasiky. Pak tady máme další produkt na vlasy od Aveda, značka, snad to říkám správně, Botanical Repair Bond Building Flesh Treatment. Má to posilovat, dodat lesk a vyhlazovat, takže na to jsem hodně zvědavá a vypadá to, že tohle to bude právě taková jako spíš čistší a právě veganská, taková jako přírodní značka. Takže na to se hodně těším. Pane bože, já jsem zvědavá, jak to bude dlouhý ve finále. Pak je tady Rare Beauty a to bude, podle mě, to je ten hand cream, který má takhle strašně krásný balení. Takhle se to otočí, to jste určitě viděli podle mě na Instagramu, teda pokud se věnujete a jako sledujete beauty. A tam byla ta Selena, že jo, a takhle to pak takhle jako v tom začala jako dělat si takovou jako masáž. To voní nádherně. Já teďka nevím, jestli furt cítím ve všem ten Jimmy Choo, který mi tak strašně voní, anebo jestli cítím ty produkty, ale hele, je to krém na ruce a vypadá, jako, vypadá to krásně, je to velmi příjemný, ale je to krém na ruce. Jo, takže asi takhle. Pak tady mám od Anastasia Beverly Hills Lip Gloss v odstínu Butterscotch, ten vypadá takhle, takový krásný nude odstín. Uděláme swatch, no tak ten vypadá hodně zajímavě. Ježíš, ale to krásně voní. Ten vypadá pěkně, co říkáte? Já teďka si to nebudu dávat, protože mám teďka takový růžový rty, ale vypadá to krásně. Rem, to bude ta tvářenka, R.E.M. Ne, počkej. Já jsem myslela RMS. Já si to furt pletu, i minule jste mě opravovali. R.E.M. je značka Ariany Grande, se kterou já mám trošku pivku teďka. A pak RMS Beauty je ta značka, kterou mám ráda. To je ta přírodní kosmetika. Jo, a RMS je od Ariany Grande, která přebírá ženatý chlapy s malejma dětma. Jo, takže takhle vám to řeknu. RMS tvářenka, tyjo, tak ta je na mě asi, ta je na mě moc výrazná. A pak je tady ta RMS, která se mě právě strašně na té tiskovce líbila. Mám ho v odstínu Crystal Slipper. Ta vypadá takhle, jako ne úplně tvářenkově,
ale zároveň tvářenkově. A já to takhle tady svočnu a je to právě takovejhle, tyjo, ono to není vidět, počkejte. A je to takovej krásný jako, opět na takový ten teddy make-up, jo. Je to taky něco mezi bronzerem a tvářenkou, ale odstín velmi, velmi krásný a má to i zrcátko pěkný. To si určitě vyzkoušíme na Instagramu, 100%. Pak tady mám Sephora Collection, silikonový, znovu používatelný polštářky pod oči. Pak tady mám klasický anti-dark circles. Ježiš, no tak to se těším, to si dám do lednice. Já to miluju, když si to dávám ráno. Tyjo, snažím se tak jako třeba každý den si to nedávám, protože jednak na to zapomínám a jednak si říkám, přece na sebe nebudu dávat každý den. Ale upřímně jako chci se dostat do bodu, kdy sama pro sebe budu natolik vzácná, že ano, budu používat každý den polštářky pod oči ráno, protože za to jako stojím. Jo, chápeme se. Takže to si dám do lednice a pravděpodobně si to budu šetřit a bůh ví, kdy to použiju. Ale tohle to jsou právě polštářky pod oči, maska pod oči proti tmavým kruhům, který já mám. Ale já teda nemám jako pigmentovaný, protože, nebo takhle, oni jsou kruhy a kruhy. Jsou kruhy, který mají jako vyloženě jako tmavý kruhy, jakože ta pokožka pod těma očima je prostě tmavá. A pak jsou kruhy, což mám já, a to je, že ta pleť vlastně pod těma očima je prostě tenká a tím pádem tam prosvítají ty jako modrý žilky a takovýhle věci, jo. Takže tam spíš jakoby to chce ne jako na zesvětlení produkty, ale právě na posílení jako hydratační prostě, jo. Vy jako nikdy úplně jako neposílíte tu pleť, abyste se toho zbavili, bohužel, ale no i když možná nějakým jako laserem nebo něčím takovým, nebo možná nějakým jako kyselinou hyaluronovou jako výplněma, i když toho jako já z toho mám respekt, protože to je takový jako 50-50, že to může pak jako dělat neplechu, jako jo, takže toho já se trošku bojím. Každopádně, pak tady máme další produkt pro péči o pleť, je to další maska kyselinková, 10% AHA, 15% PHA od značky Ole Henriksen a je to prostě kyselinkový peeling, peelingová maska na pleť. Pak tady máme CC krém. Erborian je skvělá korejská značka, kterou jsem si hrozně oblíbila. Já mám od nich takový gelík na pupínky a to opravdu já, když mám pupínek a dám si to na to, 2-3 dny a zmizí to. Fakt můžu doporučit. Tohleto, já hrozně dlouho chci právě takový ten zelený zabarvující CC krém od, myslím, že to bylo It Cosmetics, anebo právě tohleto, takže jsem hrozně ráda, že to tady mám a vyzkoušíme to určitě 100% na Instagramu. Už vás nebudu zdržovat dlouho, už tady mám jenom pár produktů a teď jsem si tady úplně jako, já mám tady ten lesk jsem si tady otřela, o ty vlasy nevadí. Glow Recipe, tohleto je ten ikonický Glow Recipe, který se dostal teďka nově do Česka. A ježiš, to vypadá tak krásně, pane bože, to je úplně rozkošný. Watermelon Glow Niacinamide Dewdrops. Takže to je jako kdyby sérum, ale zároveň to jako hodně právě holky používají jako primer hydratační. Je to glowy a projasňující sérum. Kyselina hyaluronová, to je hydratace, niacinamid, to je právě to projasnění a je tam ještě watermelon, což je meloun. A z toho mám hroznou radost. Jo, já jsem kecela na začátku, já jsem totiž tohleto taky vyzkoušela už a je to úplně boží. Too Faced Sour Watermelon, takže další meloun a tohleto je takový jako olejíček a lesk a ten je úplně úžasný. A navíc, on to chutná jak prostě ten meloun, jo, je to fakt úplně úžasný a hrozně dobrý. Hrozně dobrý Juicy Lip Oil Gloss Hybrid Kissing Jelly Gloss od Too Faced. To už jsem použila tak 2-3x a můžu vám to 100% doporučit, jako je to úplně úžasný. Pak tady máme make-up, čověče holky. Mám tady od Makeup Forever HD Skin Hydra Glow Makeup.
který vypadá takhle. Já mám pocit, že jsem ho viděla u někoho teďka nedávno na Instagramu. Takže odstín mám 1N14. Vypadá to, že to bude dobrý meč. Takže na to se těším. To budeme testovat. Tak pak tady mám od Tarte, tady tenhle ten jejich novej Maracuja Lip Plump. Ale jsou to lip plumpy, jo. Takže já si nejsem jistá, jestli mi to bude úplně vyhovovat nebo ne, protože já ty plumpy nemám ráda, mě to jako vadí, jak to jako brní a takhle. Ale tenhle ten odstín, ten vypadá krásně, takový do růžova a má v sobě třpitečky, že ty jejich novinky, ty mají třpitečky. A tohle to je odstín Pink Shimmer Glass. Ten můžete vidět v tom vlogu, že jsme tam swatchovali s Luckou. Lucka Wink. Pak je tady červená rtěnka Narty Sephora Collection, odstín Electric Spectrum, to asi otevírat nebudu, protože já červený rtěnky nenosím. 40 minut. No, pak tady mám olej na pleť, hydratační olej, na vlasy. Healing Oil, to znamená ozdravující olej na vlasy. Má to těm vlasům teda dodat lesk, má to zesilovat a chránit ty vlasy, ale nechrání to před teplem, to ne, ale je to jako prostě olej, není to jako ten olejček od Olaplexu, který právě chrání vlasy i před teplem. Tohle to je jako poslední krok v péči o vlasy, to znamená olejíček. A pak tady máme od Gizu, a to jsem si tam taky teda jednak zkoušela a čuchala, to je parfém na vlasy. Novej. Oni mají už jeden a tohle to je ta novinka. Zase jsem si ten lesk dala na ty vlasy. A ten voní úplně nádherně, tak svěže, jarně. Já normálně nemám ráda vůni růží. Tady v tom je Wild Rose, takže nějaká polní květina, nebo nevím, jak se to řekne. A je to Honey Infused Perfume od Gizu. Já mám od Gizu ten olejíček na vlasy, který já naprosto miluji, naprosto skvělej. A mám zálusk i na ten jejich novej odstín toho lesku, takový červenej. Já jsem si ho zkoušela na té tiskovce, můžete to vidět v tom vlogu předchozím. Ten vypadal naprosto skvěle. Dost podobně jako tohle. A tohle je možná ještě jako lepší, protože, nebo těžko říct, jestli to je lepší nebo ne. Tam to bylo fakt jako tak strašně nádherný, ale tady to ještě jako chutná dobře. A to já se na to potrpím, když jako olej nebo lesk Narty chutná dobře, já to miluju. Nebo když voní. Ne, když voní a nechutná, tak je to takový jako mindfuck. Takže já mám ráda, když voní i chutná dobře. Každopádně tohle to je teda vůně na vlasy a proč je tohleto jako, proč je to speciální, je to, že tam není jakoby ten alkohol, že jo? Ne, je tam alkohol, tak nevím, proč je to speciální. Tam mi to tam ta paní vysvětlovala, říkala, že by se neměl používat klasický parfém na vlasy a že tohle to je prostě jako nějak na ty vlasy jako šetrný a takhle. Tak já jsem si myslela, že to je kvůli tomu alkoholu, ale ten alkohol tady koukám, že tady je. Takže nevím, ale voní to nádherně a je to prostě takový krásný růžový. Já už jsem vám to ukazovala, ale ukážu vám to ještě jednou, protože ta lahvička. Neříkejte mi, že tohle to není úplně nádherný, rozkošný a vaše vnitřní holčička nejása. Moje jo. Pak tady mám od Sephory takovýhle zajímavý stíny tekutý, který jsou taky jako holografický. Vypadá hodně zajímavě. Nevím, jestli to bude úplně můj vibe. Možná jo, vyzkouším. Pak je tady od Benefitu produkt na obočí, Precisely My Brow Vosk. A ten je jako skvělý, akorát tohle je 3,5 a já normálně používám 4,5, takže tohle na mě bude asi moc světlý. A pak je tady další produkt od Erborian, to je ten ta korejská značka, korejská kosmetika. A je to Super BB, ale concealer, to znamená korektor pod oči s SPF 25. Na to se hodně těším. Hodně, hodně. To určitě vyzkoušíme. Pak tady mám od Rare Beauty Soft Pinch Dewy Liquid Blush v odstínu Hope. A já už tenhle ten mám a já mám ve stejném odstínu. Já mám taky tenhle ten Hope. Takže to není novinka.
To není novinka. Já tenhle ten mám a mám dokonce tenhle ten odstín. A ten je úplně skvělej, mám ho hrozně ráda. Akorát teda, i když ho mám, tak jsem ho někam zašantročila a vůbec nevím kam, už hrozně dlouho ho nemůžu najít. Já mám té kosmetiky jako fakt hodně. A já už jsem předtím jako měla té kosmetiky hodně, předtím, než jsem začala být influencerka, protože to prostě já to miluju a miluju to. A teďka toho mám ještě jako třikrát tolik, protože samozřejmě jako mi chodí PR balíčky a tak různě jako dostávám věci na akcích a takhle a já to naprosto miluju, akorát prostě nemůžu nic najít. Pak od Olaplexu tady máme sérum na obočí. No, Brow Bond Building Serum. Škoda, že tady není i na řasy, ty brďo, protože já jsem si kupovala od The Ordinary sérum na řasy a mě potom začaly strašně pálit oči asi po 14 dnech, takže jsem to přestala používat, bohužel. Má to takovýhle krásný minimalistický balení, ježišmarja, to je hrozný zvuk, oh, pane bože. A je to takovejhle aplikátor s sérem uvnitř. Pane bože, na obočí. Já to obočí mám dobrý, já mám jako fakt štěstí v tom obočí. Samozřejmě, že jsem si ho jako vytrhávala jak šílená, jako jo. To ne, že ne, ale naštěstí mi jako dorostlo a naštěstí já mám i jako fakt pěkný tvar, takže já s tím obočím jako nemusím nic moc dělat, což je super. Pak tady máme, já tady mám další, ten samej korektor pod oči a tohle to je odstín Nude a tohle to je odstín Claire, takže to vypadá, že tohle to bude jako se žlutým podtónem a tohle s takovým žlutým podtónem a je to proti tmavým právě kruhám pod očima a je to s ginzingem, což je právě takový produkt, vlastně skincare, no to je prostě na pomezí skincare, ale je to právě tinted, takže to má v sobě barvu. No a pak tady mám od Dr. Dennis Gross Alphabeta Universal Daily Peel. A tohle to je něco, co já jsem tyjo, na to koukala fakt jako x let zpátky, takže je možný, že já si právě myslím, že u nás to dřív nebylo. A tohle to je dvoukrokový peeling, právě i kyselinkový s AHA a BHA i s kyselinkama, což vlastně redukuje ty jemné linky, minimalizuje to vzhled pórů a sjednocuje to pleť a minimalizuje to texturu pleti. Je tady 5 těch treatmentů. A je to vlastně takhle dvoukrokový. Jsou tam vlastně takový jako napuštěný. Já se to i pamatuju, když jsem to jako vyhledávala fakt roky zpátky. To bylo hrozně populární na americkém YouTube, když jsem koukala na Beauty YouTube. A jsou to vlastně takhle 2 pytlíčky a v tom jsou takový jako napuštěný polštářky a tím si vlastně přejedete pleť. A používá se právě jeden a druhej, takže na to jsem hodně zvědavá, na to se těším, to určitě vyzkouším. Pak je tady od značky Augustinus Bader, nebo to asi, nevím, Augustinus Bader, to určitě říkám špatně, vůbec nevím, je to olej na tělo, tělový olej, vůbec o této značce neznám, to si budu muset zjistit, a těším se na to, že to vyzkouším. Olejíč, nějaký speciální olejíček, který má dodávat pokožce hydrataci, healthy glow a je to ideální na před a po tom, co jste na sluníčku. Takže to se zajímavý. S vitamínem E a pomáhá to chránit tu pleť před právě jako vlivem prostředí životního, takže to je zajímavý. A pak tady máme, a to je poslední produkt, a je to od Laneige, což je také korejská značka, korejská kosmetika. Ježiš, a to balení, není to nádherný, já bych řekla, že jo. Laneige Bouncy and Firm Sleeping Mask, takže to je maska na noc, noční maska, plump, hydrate a glow, takže glow, to víme, to je taky jako projasnění, hydrate, hydratace a plump jako nějakým způsobem, jak bych řekla, plump, no, aby ta pokožka měla šťávu, aby byla jako vyplněná, pevná, pevnější, asi takhle bych řekla. A podíváme se, jak to vypadá. Já se tady s tím trápím, vůbec mi to nešlo otevřít, ale už to mám. Má to takovouhle jako hutnější konzistenci a co je zajímavý, tak v tom jsou takový jako tečičky, jo. A vypadá to, že to, ty tečičky, no oni se ty tečičky asi nějak jako rozložejí.
A v tom bude asi nějaká jako další složka. A to vypadá hodně příjemně a to vypadá jako, že to bude hodně hydratovat. Já tu Laneige značku mám hrozně ráda, já od nich mám jednak skincare, oční krém, krém na pleť, celou takovou jako tu travel sadu mám vlastně. A to byl ten, to bylo to tonikum, který jsem teďka používala, to hydratační tonikum, který je by the way skvělý a co mi teďka došlo. Ale na tohle to se teda hodně těším, no. Firming Sleep Mask. Hlavní složení je kolagenový komplex a probiotika. Takže to je zajímavý, to je zajímavý. A i to tak jako hezky chladí. Ale zároveň to jako cítím, jak moc hydratační to je. Takže z tohohle toho mám taky obrovskou radost. Hele, já už tady natáčím přes 50 minut, takže já jsem fakt zvědavá, na kolik minut se mi to podaří sestříhat. Každopádně já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Pokud ano, budu moc ráda, když mi dáte like. Pokud ještě neodebíráte, když mi dáte odběr. A určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, na TikToku. Jsem tam jako Style Karolina. Na Instagramu Style Karolina _. A postupně budeme zkoušet, testovat a recenzovat všechny tyhle ty produkty. Takže tak, já vám moc děkuju, že jste to dokoukali až do konce, jste úplně úžasní a nejlepší a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!